Zlato, mohl bys mi prosím pomôcť s nádobím? Áno, mohla bys mi dať ručník? Áno, mohla bych dostať pusu? Áno. Áno, áno, áno. No to je skvělé. Říct áno je vždy nejlepší. Pověz mi, chtěl bys něco jíst? Áno, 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 áno. Sníš svou brokolici, pak bonbon? Áno, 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 áno. Áno, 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 áno. Říct áno je nejlepší. Tak jo, děti, je čas na koupel. Chtěli byste se koupat ve vani? Ano, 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 ano. Pořádně se umyjete? Ano, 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 ano. Ano, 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 ano. Říct ano je nejlepší. Už se stmívá, honem se přezlečte do pyžamka. Chcete mléčko ve flašce? Ano, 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 ano. A pomazdat se na sedačce? Ano, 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 ano. Ano, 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 ano. Říct ano je nejlepší. Dobře, chlapci a děvčata, je čas jít spát. Nejdřív je třeba říct ano. Ha, dobře, dobře. Chtěli byste pohádku? Ano, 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 ano. Tak skloňte hlavu na dobrou noc. Ano, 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 ano. Kde bylo, tam bylo, byly jednou tři velmi unavené děti. Ano, ano, ano.